Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz a dnes jenom upoutávka na to, že jsme na web přidali nový článek s názvem V čem spočívá tajemství coachingu. Slyšeli jste, že vám coach, coaching a koučování může přinést do života více, než v něm doposud máte a můžete tak žít lepší život? Uvažujete nad coachingem, ale nejste si jisti, co všechno to vlastně obnáší? Prozradíme vám, s čím konkrétním vám coaching pomůže a pro koho se hodí. Nejednoznačná definice coachingu. Neexistuje jasná hranice mezi tím, co coaching je a co není. Pro každého se tak může jevit odlišně a je pouze na daném kouči, jak tuto aktivitu pojme. Pozitivní stránkou coachingu je jeho cílení na využití lidského potenciálu a s tím související odstranění jakýkoliv bariér. Coaching staví na tom, že jeho mentoři nikomu nevnucují své názory. Rozhodně se tak nesetkáte s přístupem, kde se vás ujme coach a bude vás poučovat, co je a co není správné. Coaching má naopak za cíl přimět klienta k nalezení řešení. Jestliže vás toto téma o coachingu zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Pak, když v článku najdete hodnotné odpovědi na své otázky, sdílejte je se svými známými kolegy a přáteli. Těšíme se na druhou straně, přejeme vám krásný den. Naschledanou.